Dámy a pánové, naším dalším hostem je Klára Kloudová. Večer, Kláro, ještě než spolu začneme rozhovor, chtěl jsem se zeptat, máte ráda jídla s omáčkou? Ano. Máte? Mám. Jo, dobře. No tak jo. No, takže, ale... Klára Kloudová, která přišla jako člověk, který se věnuje tantrickým masážím. Můžete mi říct, co to je, tantrická masáž? No mě by zajímalo, jestli vy víte. Nevím, protože se vás vůbec nevíte, nikdy jste nebyl? Ne. Opravdu? Ne. A já nevím, co to je ani. Dobře, takže a víte, vás to rozesmává? Ano. Se smějete jako on s omáčkou, tak no, protože jsou lidi, kteří mi neříkají pravdu, že? Tak se to řekneme třeba v zákulisí, jestli jste byl. Ne, já vám to můžu odpřísáhnout, jestli chcete. Tak klasickou masáž znáte? No znám, taky mě to nebaví, no. No tak tantrická by vás právě bavila. Ne, ale tak proč se říkáte, jaký je rozdíl mezi masáží normální a tantrickou? Tak normálně je takové jenom to uvolnění, ty ono, svaly, bolest. No, mačka tak. Je takhle, no, tak. Rukce, nohy a tak. Ale při té tantrické masáži vás třeba ten člověk i hladí, obejme, chytne za ruku. To bych nechtěl asi. No mě to je jasné. Tak spíš ta erotická možná pro vás. Tam je ta kategorie, no, je rukovka, jo. No jasný. Jo. Ale co jste říkala? Že tam je to právě to rychlý. Rychle se najíst a rychle i... Jako v té tantrické masáži? Ne, při té erotické je to rychlý. Jo, při té erotické masáži. A, tak proč se tomu říká tantrická, když je to erotická? Není právě. Není. A čím se liší teda tantrická od erotické? No, tantrická třeba trvá 2 hodiny, 3 hodiny. Dobře, nadejme tomu, že já to neznám, přijdu, řeknu, že bych si dal tantrickou masáž, tu nejlepší. No, to je u nás jediné. No, ne, já myslím, jsou nějaký kategorie, ne? Protože no, kolem mě všichni chodí na masáže a vybírají si a volejíčky a takovýhle. No, je tak... to hlavně podle té délky, že jo? Můžete jít jo. Na hodinu a půl nebo na 3 hodiny, to je A kdybych šel třeba, to je nejdýl na 3. No, někdo dělá třeba i na 4. Na 4, dobře, no. A kdybych si dal tu 4 hodinovku, no, to je poloviční úvazek už. Jo. No. Že jo, ale rychle se předtím najíst. Pardon. No, slyšela jste, no. Jak by uchvátil ženu, jo? Tak si představte... představte si, že přijdete na tu masáž, tam si před tou masáží sednete a povídáte si s tou masérkou, proč vlastně přicházíte. A proč bych jí to řekl? Abych řekl, namasíru mě a tohle se nestarej. Ona se o to stará právě. Co je? Tady je ta vomáčka, co jste si oni mi tady opravdu dali vomáčku, no. Já ji nechám Vaňkovi. No tak dobře, a proč bych si s ní povídal? Přece přijdu na masáž, tak jasný, že mám chuť na masáž, když no jsem tam přišel. No právě, že ne, protože je to intimní. Tak se zajímáme pro to, jak je to intimní? No protože tam je celotělová masáž. No, a třeba co to i intimní partii. No dobře, tak a tě masíruj, ale jako přece se mě... Nemusí ptát, proč jsem přišel, když jdu na tantrickou masáž, tak jasný, že chci celotělní masáž 4 hodinovky. Právě, že to jasný. My si musíme nastavit nějaké hranice a třeba no. Někdo přichází s tím, že něco chce řešit. No jo, já jdu na masáž, já nic řešit nebudu na masáž, půjdu na radnici, když budu něco řešit. Jo. Dobře, takže tohle masáž pro vás není, ale já vás naučím, jaký třeba dělat někomu jinému. Já nebudu nikomu masírovat. Nebudu. Tenhle mě bude dva do omáček, vy do masáže. Budu doma pradlena tady. A co teda týženě budete dělat? Vaří ne, týden budete řekněte mi, ne, já chci vědět, když tam přijdu, řeknu, chci tantrickou 4 hodiny. Co mi můžete nabídnout? Během té masáže? No kdy jindy? Já bych řeknete jako zítra nebo co? No, tak... Já přijdu na masáž. Dobře. Řeknu 4 hodiny tantrickou. Co mi můžete nabídnout? Tak, prvně začneme právě tím rozhovorem. Tomu se prostě nevyhnete, jo? No, tak dobře. Třeba to uděláme raz, dva, ale potom půjdete. Dobře, do sprchy a pak jdeme na tu masáž. Já půjdu do sprchy, já přišel osprchovaný. No, tak ještě pro jistotu. Ono... Ještě prostě. No, tak jo, myslím, dobře. Že nejsme jistý, chápete. Dobře, no, ale tak ten rozhovor pak... bude o čem? No právě, proč jste přišel, jestli už jste někdy byl? Nebyl. Jaký máte hranice? Jak hranice? Jak... To známe všichni, jaký máme hranice. No, ne. Ne. Právě, jako ne. Osobní hranice. No, kde se můžeme dotýkat, kde už ne, co je moc, nebo jestli je něco, co je vám nepříjemného třeba. No to řeknu při tom, já to bolelo. Ne, to právě ne. Nebo
co ještě tam je v tom rozhovoru? My používáme různé pomůcky, předměty. No to si dějte, co chcete, mě nebo masáž jako. No jenom, že ta masáž není jenom jako rukama, ale používáme třeba hebky, nějaký předměty a tak. To se tady můžeme předměty. Nějaký, no můžeme se tady nějaký ukázat. Jaký hebky? Budeme vás hladit. Tady slepí se hebka. Jakože mě vezmete nějakým pírkem, takhle, nebo... No, třeba králíkem. Ne, ne. Jste se přišla úplně tady rozdovádět, ale... Tak no, tak opravdu, se... králíčí kožešinovou rukavičkou například hladíme. Králičí. Nebo pštrosím pírkem. No dobře, to já budu takový polol limbu, mě to bude jedno, ne? Že hlavně, že mě to bude hezky šimrat. Přesně. No, hlavně, tak že mě do toho, co to je, no. Tak. Potom třeba i prohříváme tělo hebkýma rušníkama. Podehříváte. No, to děláte, no, no to bych, je dobrý. Promasírujeme. No. A potom jdeme na tu olejovou masáž celého těla. Olejovou masáž celého těla, no. A no. Může, ale nemusí tam být i masáž intimních partí. No tak proč by nebyla, jako? Jo. Tak já tam nebudu 4 hodiny, jako. Kvůli rameni, hele. No. No, takže ve vašem případě bude intimní masáž. No, intimní můžeme... masáž 4 hodiny tantrická. No, jasné. No, no tak přece... Já vám potom něco ukážu, nějaký techniky třeba. No, tak mi řekněte techniky, no. Ale prvně vám dám tady dáreček. Dobře. A potom půjdeme na ty techniky. Dobře, tak děkuju mockrát. Jo, to je nějaký ten hebký předmět, jo? No, to je ten králík. No, králík, to je takový to leskimo, ne? Králík, prej. To je umělotina. Není, ne? Je to úplně... No a tím právě můžete uchvátit tu ženu. Když ne teda jídlem, tímhle? Omáčkou, no tak aspoň tím. Můžu si to zkusit? Můžete. Ahoj. Kdybych přišel doma, i mu je. Tak takhle teda ne. A řekne, co děláš, ty kreténe. Tohle je biotělový a masážní olej erotika. Ještě, že je bio. Ale i tak nepoužívat. Abych nedostal vyrážku nebo no, právě, něco. No právě nepoužívat na intimní partie. No mohla by být ta vyrážka. Tady je napsáno smyslný masážní olej pro hezké chvíle. No. No to jako až půjdu pak domů, nebo až budu sám doma, tak si dám. Jo, to je vlastně na takový sebepočochnění. Že si dám ten gel, pak se takhle pomazlím jako. No ne, tak máte doma ženu, tak... No když není doma, tak si vytáhnu tuhle soupravičku. No tak... Dobře, no a teďko teda to máte ty předměty, tohle je jeden a máte něco ještě méně otřesného? Jenom hůř. Dobře, tak ještě jedno tak, na, tak podobně. Že vy máte tady nějaký vercajk, jo? Jo, tady je to pírko. Tohle ještě dobrý, tohle, ale za chvíli vytáhnu něco dobrý. Horšího. No to uvidíme, co. Dobře, tohle ještě ukažte, zkuste mě trošku ovývat. Jo, to je. Ono mě to i rozesmává malinko, to je dobrý. Ukažte, pojďte mi to. To je. Jo, to je. A to je pravý, tohle není leskymo. To je pštrosí, no. Ale to je všechno pravý. Vám to taky dělá dobře? Mě to dělá. Mě to dělá dobře, ale i na jiných partích. Paněk potom to užijí. Nejenom obličej. A teď mám vytáhnout teda tu echt pomůcku? Nebo... No, máte výhružný obličej úplně. Že já nevím, jestli vám dám dát svolení, ale já jsem chtěl vidět všechno o tantrický masáži, tak ukažte, co máte. No to ono je už je to spíš ke kurzům. Jako já jsem... Já dělám i kurzy. Já vím, ale já bych přišel na masáž dobře. A dostanu kurz. No jenom, kdybyste chtěl, ne, samozřejmě, a jdete kurz... na masáž, máte masáž. Dobře, a kdybych chtěl... Tak už byl u mě. No, ale... No, to je omáčkovej král, hele. Ale já kdybych chtěl kurz, tak bych chtěl kurz na to, jak dělat tantrickou masáž. Třeba. No, tak já už to zhruba vím. A nebo, jak třeba na různé předehry, jak se jako zblížit doma, jak komunikovat o sexu, a nebo... Jak, jako předehry? Jak intimně masírovat se třeba, jinak. Různé techniky. Uh-huh. Jo. Můžeme si tady dát lekci? No to bych tady nedělal, ale...
Zkuste to jaksi popsat normálně, tak předehry o tom všichni víme, že předehra, že jo. A to se tam víme u vás... všichni. No a u vás se to učí něco speciálního? No oni neví právě ty předehry. Kdo? Lidi. Hodně lidí, no. Jo, aha, ne, tak to, no, já dokonce tak... jsem nejsilnější v předehře. No protože, věřím tomu. A to je i s muzikou, se vším, to je jako předehra, super. Jak se patří, no. My mu to můžete někdy ukázat. To představení už pak slabší, no. Ale... to dopilujem, to nevadí. No, no, dobře, tak, to se tam učí, ale vy jste chtěla mě ukázat ještě nějakou něco? Jste říkala, já to vytáhnu. No to už právě přicházím, ale k těm kurzům. No dobře, tak to je kurz, jo. Jo? No tak jo, no tak ukažte. Takže už znáte masáž, řeknete si wow. No wow si neřeknu, já si řeknu pane jo, anebo, jako jak říká tady kolega staročech, vy jste kujon. A nebo řeknete, to je hrozný chození kolem omáčky. Jo, jako pro kolem horký hodiny, kaše, Ježíš, jo. No. Mary, to je omáčky kolem toho, ano. No, tak dobře. Už byl u mě, no. Zářilo. Může si jít taky toho? To je pro tyhle typy, jako je tak pan Vaněk, jak dělá. Budete mít co dělat, aby vám to vrátil. Chtěla jsem říct, že jich tady jakoby víc na ukázku jako nemám, plišový. No to stačí, no tak já to beru, že to je plišový, tak pro děti jak dělaný na výuku, jo, taky. Nebo tak, no. Ale můžou teda... si s tou udělat kasičku, nebo tak. Nebo polštář. Polštáře, nebo polštář. No takhle dadáme, no, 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 no. A víte, jak se to jmenuje? Jako já nevím, o co vám teď jde. Jestli myslíte ten předmět, nebo co znázorňuje? Co vidíme? No, to tady nemůžu vyprávět. My jsme jako takový korektní pořad zatím ještě. Já taky. No, jo, to je vidět. Já no. Jsem taky. Jste se na to těšila. No. No, tak to je vulva. No, to jsme tady probíral nedávno a tady měl nedávno tu... Že jo? Já tady mám pořád tyhle ty odbornice a taky pornoherečku a všechno. Já jsem v tom kovanej. Já to budu přednášet. Já jsem zapomněla. Děkuju. No, ne, já to budu můžeme přednášet. Můžeme, no, dobře. Tak pokračujte teda dál, když už to znáte. Prosím vás, já jsem se ptal na tantrickou masáž a vy děláte, že chci studovat chirurgii, nebo co? Jako tak mluvte dál, tak co dál tady? No, no to tady nebudeme probírat. Ne. My na tom Hanský... Mě zajímá masáž a ne nějaký vaše kurzy, no, anatomie. Ale tak já vám můžu ukázat třeba, co i během té masáže. Když dojde na intimní masáž... Takhle, pokud jde o vulvu, se to tam... se mě netýká. Čili to jste vytáhla nevhodnej jako hadek. Počkejte! Pro mě je to tak na kopání, jako. Můžeme si tady s panem Vaňkem zakopat. Si dáme bago, ne? Já to na vás za chvíli taky vytáhnu, nebojte. Co? Tady to začínáme. Dejte to pryč, tohle, to leze. A dál. Jste celá šťastná, že máte tady to. Vypadá to jak kulich, jako takový. Klára Kloudová. Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost. Těším se s vámi za týden. Naschledanou, buď tady v divadle Bez zábradlí, nebo u televizních obrazovek. A mějte se krásně.